Já vás moc zdravím u dnešního vysílání, kde bych vám chtěla zodpovědět jednu otázku, kterou mi včera napsala jedna z vás, nebo jeden z vás. Počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře vidíte, že mě slyšíte, že naše spojení funguje. A ráda bych vám k tomu tématu řekla pár vět, protože ta otázka zněla, co mám dělat, když se neustále snažím, neustále nějakým způsobem praktikuju rady a kroky, které jsou doporučovány ze všech stran a pořád mám pocit, že selhávám. Pořád mám pocit, že to není ono. A také tam bylo napsáno, že cítí určitý druh perfekcionismu od dětství a že vlastně na sebe klade obrovské požadavky. A tím, jak není schopna je splnit nebo je nějakým způsobem naplnit, tak se samozřejmě uvádí do stresu a ten kolotoč se potom rozjede. Takže na toto téma bude dnešní vysílání. Já vám děkuju za zpětný vazby, že mě vidíte a že mě slyšíte. To druhý považuji za mnohem podstatnější a pevně věřím, že to pro vás bude přínosný. Víte, my všichni, když začneme s něčím novým, ať už to je změna v našem životě, nějaká transformace nebo vývoj, nebo ať už se chceme naučit něco nového, nebo ať děláme změnu vztahovou nebo v business sféře, to je úplně jedno, tak máme určité pochybnosti. Ale ve chvíli, kdy se rozhodneme a začneme dělat ty jednotlivé kroky, tak se můžou dít dvě věci. Ta první věc je, že zkrátka se posouváme dopředu, ale tím, jak se posouváme dopředu a jak jsme toho plní, jak jsme inspirováni, tak na sebe klademe pořád větší a větší a větší nálož. A zcela logicky dospějeme do bodu, kdy zjistíme, že zkrátka nejsme schopni naplnit všechno, co jsme si na sebe navalili. Nemyslím v nějakým delším čase, ale v tom krátkém intervalu nebo v tom krátkém časovém úseku, kdy my máme pocit, že už bychom něco měli umět, že už bychom měli něco dokázat. A ono se to váže k mnoha věcem, ale já jako ty nejdůležitější považuji za prvý taková ta kliše, kdyby jsme co měli, to známe určitě všichni, kdy vám lidi připomínají, že na něco nemáte vzdělání, na něco nemáte praxi nebo zkušenosti, že na něco nemáte věk, anebo že už jste na to moc staří, a tak dále, a tak dále. A ve chvíli, kdy vy si tyhle pochybnosti připustíte, tak samozřejmě v tom vašem vražedném tempu, ať už se děje jakákoliv změna, máte chuť přidat, máte chuť do toho tlačit, máte chuť to dělat intenzivněji a myslíte si, že to nějakým způsobem přetlačíte. Já mám hrozně ráda jeden citát. Netlač řeku, teče sama, nebo přísloví, protože v tom je úplně všechno. My můžeme tlačit, jak chceme, ale zdroj nás vždycky vrátí do té rovnováhy. To znamená, jakmile vy začnete tlačit na jedné straně, tak na druhé straně začne působit protitlak proti tomu, co vy děláte. A čím víc vy na tom budete lpět a čím víc vy se budete snažit a čím víc si budete myslet, že to přetlačíte, tím víc jste vedle. Já jsem podobných zkušeností měla v životě spoustu a vždycky jsem se přesvědčila o tom samém, že opravdu nemá smysl tlačit vodu. Ale co bych vám poradila, nebo poradila těm, kteří nějakým způsobem mají pocit, že dělají maximum a pořád se neposouvají. V první řadě se musíte zbavit lpění, ulpívání na tom, co chcete, protože dokud na tom budete lpět, tak dokud vy to nepustíte, tak ta energie není schopná na to zareagovat. Takže pokud jste neviděli moje vysílání o ulpívání, které je tady na stránce Detoxikuj život, tak se ho puste, protože to je základní věc, proč můžete mít pocit, že se vám nedaří, že na něčem lpíte, že to nechcete pustit a dokud vy to nepustíte, tak se nemůže otevřít energetický prostor pro něco nového. A co je ještě horší, pokud vy to nepustíte,
a budete to dělat příliš dlouho a bude to na vás působit destruktivně, tak zdroj vymyslí něco, abyste to pustili. A tady potom se dějou takové ty věci, že člověk má nějaký úraz, nebo že má člověk nějaký kolaps, nebo že má náhlý rozchod, nebo problém ve vztahu, nebo že přijde o práci. Víte, ten zdroj vás hodí do toho bodu, kdy vy budete nuceni se zastavit a pustit to, na čem jste lpěli. A pokud to nejde po dobrém v uvozovkách, tak to půjde tímto druhým způsobem. A proto tolik lidí, když se jim v životě děje něco zásadního, nebo když zkrátka řeší něco, co se jim nelíbí, když třeba leží po úraze v té nemocnici, nebo se probírají z bezvědomí, tak 99% těchto lidí okamžitě přehodnocuje celý svůj život a říkají věty, které jsou si veskrze hrozně podobné. Říkají věty jako, že si užívají to, co si do téhle doby neužívali, že najednou vnímají a jsou vděční za to, co mají, že už dávno cítili, že by ve svém životě měli něco změnit, anebo že by ve svém životě měli nějakým způsobem dělat něco jinak, ale neměli na to odvahu, měli strach, měli obavy a něco je pořád drželo zpátky. Ale co je podstatné k tomu dnešnímu tématu, také vlastně dělají to, že říkají, že si měli dovolit mít se rádi, že měli mít větší sebevědomí, že si měli víc věřit a že se měli víc vykašlat na to, co si myslí jejich okolí. Protože pokud vy jste se vydali na cestu, pokud opravdu na sobě pracujete a děláte krok za krokem a zkrátka se posouváte dopředu a máte jenom pocit, že se neposouváte dostatečně rychle, tak je to pouze a jenom nelaskavost, kterou činíte sami k sobě. Takže přestaňte s tím, puste to a zaměřte se na to, jaké aspekty byste mohli pojmenovat, jaké aspekty na sobě máte rádi. Přestaňte se zaměřovat na to, co jste nestihli a začněte se zaměřovat na to, co jste stihli, co se vám povedlo, co se vám podařilo. Tam upínejte svoji pozornost, protože my lidé děláme jednu zásadní chybu, že se vždycky zaměřujeme na to, co se nám nepovedlo, nebo čeho jsme ještě nedosáhli, nebo co nám zrovna dneska nejde. A dokážeme si za to nadávat, dokážeme se utvrzovat v tom, že stojíme za nic. Dokážeme se ponižovat, dokážeme ledasco. A pokud tam je tato negativní podpora i z našeho okolí, pokud žijeme v nějakém neprospěšném vztahu, nebo máme kolem sebe lidi, kteří nám nepřejí, tak se tato energie několikanásobně násobí. A jediné, co z toho budete mít, jsou neprospěšné emoce a pocity, myšlenky a činy z nich pramenící. Takže zkuste to změnit už dneska a zaměřte se na to, co se vám povedlo, co se vám podařilo. Najděte alespoň jeden malý aspekt každý jeden večer a zopakujte si klidně nahlas, za co můžete být vděční právě teď. A pokud to budete dělat vytrvale, pokud to budete dělat každý den, tak za pár dní pocítíte změnu, protože váš mozek jako si umí zvyknout na to, vytahovat z vašeho podvědomí strachy, obavy a přesvědčení z dětství, která vám tvoří neprospěšnou realitu, tak stejně tak se umí naučit a utvořit nové spojení, novou synapsi, která bude říkat něco o tom, že jste jedinečné bytosti, že můžete být plně laskavosti sami k sobě i k ostatním lidem a že můžete vytvářet život podle vašich představ. A já vám k tomu držím palce a pevně věřím, že pro vás budu na této cestě průvodkyní. Takže moc vám děkuju, že jste tady na stránce Detoxikuj život. Taky vás srdečně zvu na novou stránku, kterou jsme včera založili s Tomášem Lukavcem a jmenuje se laskavostjenormální.cz. Takže pokud chcete vědět o našem bezpodmínečném laskavém projektu něco víc, tak si tam klikněte. A já se na vás budu těšit. Mějte se krásně.